Uvidíme, zda mi zlepšíte náladu vašimi jistě zábavnými a úžasnými pokřiky, že? Dobrá tedy, tak začněte dámy. Budu se bavit. Dnes uvidíme velice duchaplnou, hlubokou improvizaci a zábavu, že? Ano. Pánové, prosím. Chceme s vámi jim prohrát, společně se radovat. Doufám, že dneska ovšem nedostanem od vás košem. Kapelo, hraj! Začínám se toho dnešního večeru trochu bát. To jsme teprve na začátku. Bojím se konce. Bojím se, že se zhasne.